nepřispíváte zase až tak často nebo pravidelně, nicméně povaha těch článků je tam naprosto odlišná od těch politických a já jsem to četl s úplným úžasem a říkám si, no tak tady se prezentuje úplně jiný Macek. Tady je Macek člověk, milovník a obdivovatel života, jeho krás. Prostě Macek bych si troufl i říct, a to vám nechci některak pochlebovat, až Macek moudrý, který dokonce někdy udílí nějaké ty rady, prostě jak řešit to či ono, jak se dívat na život, tak či tak. A dokonce jsem si všiml, že tam často vzpomínáte třeba na svého otce, na dětství, co jste získal vlastně od něho a takový velice jednoduchý pohled na život. Pane Macku, kdo vy vlastně jste, nebo jak byste se charakterizoval, co jste vlastně zač? To je půvabné, jak si to takhle říkáte. Jako jedna možnost je, že jsem schizoid a že prostě mám jako, prostě ten Jekyll a Hyde ve mně, což je docela možné. A druhá věc je ta, že pokud se člověk chová zásadově tedy a moudře v politice a říká věci tak, jak by si představoval, že mají být. Nemůžete být populárním politikem ani náhodou, protože lidé chtějí slyšet příjemné věci. A vy jim musíte říkat, pokud jste upřímný a pokud chcete říkat, jak to je, říkat ty věci velmi nepříjemné. A to lidi nechtějí slyšet a začnou vás nemít rádi. To tak je. To je přirozené. Ano. Takže když byste se nějak tak měl charakterizovat, tak spíš na kterou tu stranu? No anebo možná, že to není na žádnou stranu. Ne, já v tom mám vnitřně jasno, já nad tím nikterak nepřemýšlím. Já jsem člověk, který si prostě užívá života na plné pecky, jsem rád na světě, říkám, že mě nepotřebuju žádné velké, já nevím, zážitky ohromné, velké nějaké úspěchy nebo něco takového, že mě stačí ty každodenní drobné radosti života, které si dovedu vychutnávat a dovedu je hlavně vidět, na rozdíl od ostatních lidí. Vždycky jsem říkal lidem, kteří jsou zasmušili a jsou naštvaní, protože něco, nelíbí se jim politická situace, nadávají, nelíbí se jim to, nelíbí se jim ono a jsou pořád v negaci. Vždycky říkám, ale počkejte, to je přece ve vás, to není jenom v tom okolí, nehledejte pořád viníka, hledejte o sobě, teď je spousta nádherných věcí, podívejte se, svítí venku slunce, štěbetají ptáčkové, prospívají vám děti a vnoučata, nepíchá vás z boku, jako tak. Jo, prostě takový ty desítky každodenních drobných radostí, které můžete mít, nic vás nestojí, jenom mít ten pozitivní pohled na svět. A to já dokážu a proto si toho života užívám. Já jsem si všiml, že tam na sebe vlastně mezi řádky hodně prozrazujete. Jo, že tam jdete z kůží nebo až někdy duší na trh, no. Sledujete tím něco, anebo? No, já bych, jako být váma, já bych mě zase tak nevěřil, já jsem známý manipulátor a dělám to s potěšením, takže třeba i na Facebooku nebo na těch internetových stránkách, já samozřejmě hraju s těmi čtenáři svoje hry a dokážu jim sugerovat něco, že prostě tohle to se zrovna děje a toto je a oni nevědí, že to je v posunuto v čase nebo někam, to já zase dokážu si takhle jako hrát. Teďka jste zřejmě našim divákům nasadil brouka do hlavy a budou hledat, jak s nimi asi manipulujete. No to by byla špatná manipulace, kdyby na to přišli. Dobře, vy jste se tady zmínil a to bych tak nějak chtěl zmínit, vlastně nakonec zmínit, pohovořit o tom nakonec našeho rozhovoru. Vy jste se zmínil o tom, že jste taky překladatel, že jste vlastně překládal. Já jsem tam našel víc těch titulů, ale samozřejmě takový ten nejobsáhlejší jsou Shakespeareovy sonety. Chtěl bych se jenom zeptat, kdy jste je začal překládat, jak dlouho jste je překládal, proč jste je překládal? Ten začátek byl takový nenápadný. Začalo to tím, že se mi velice líbili, protože jsem byl tehdy členem Spolku českých bibliofilů a byl jsem členem sběratelů grafiky a spolku exlibristů a tak dál. A hrozně se mi líbily, nebo velice se mi líbily novoročenky, které jsme si rozesílali jako přátelé grafiky s originálním grafickým listem. A líbilo se mi, když tam nebylo jenom to tradiční PF 1983, ale zároveň u toho byly nějaké verše, které byly, řekl bych, týkaly se času nebo něčeho takového. Takže mě napadlo, že vyrobím jeden rok takovou novoročenku. Poprosil jsem místního malíře a mého přítele Pepu Lubiče o kresbu.
A přemýšlel jsem, co k tomu dát za verše, a našel jsem 15. sonet Williama Shakespearea, který je o toku času, a přeložil jsem ho a vyrobil novoročenku. A pak jsem druhý rok vlastně dal další Shakespearův sonet s jinou kresbou a říkal jsem mi, až jich bude 5 nebo 10, tak na to udělám přebal a bude to taková krásná knížečka veršů a grafiky. Do toho jsem potkal na nějaké výstavě Milana Friedla, tehdy z Liry Pragensis, který se ke mně vrhnul a říkal: prosím vás, já jsem neuvěřitelně rád, že jsem vás potkal, protože já jsem četl ty vaše překlady a jsou fantastické, hrozně se mi líbí. Nechcete to pro nás přeložit všechny ty sonety a že bychom je vydali? Říkám: pane Friedle, bez problémů, samozřejmě. Pak jsem přišel domů a říkal jsem: no to je dobrý, tak 154 sonetů Shakespeareových jako přeložit jako v nějakém toku času. Nicméně, že jsem se do toho pustil a trvalo mi to 10 měsíců. Ale 10 měsíců totálně zběsilé, takové té, jako úplně v tranzu. 10 měsíců jste to překládal. Tuším, že pan profesor Hilský mluví o 12 letech. Samozřejmě, že to neznamená, že nedělal nic jiného. Víte, to já mu věřím, protože samozřejmě dělal spoustu dalších věcí a tak, mimo to. Ale víte, oni jsou dva typy překladatelů. Jeden typ překladatelů, jako byl třeba profesor Stříbrný, nebo profesor Hodak, nebo je profesor Hilský, což jsou akademičtí funkcionáři, anglisté, znalci literatury anglické, znalci reálií anglických, kteří překládají, vlastně bych řekl, tak jako zvenku. Když to já mám úplně jinou metodu, já se prostě tím Shakespearem stanu v ten moment. Já se dokážu vžít do jeho pocitu, do jeho rolí, do jeho vnímání a jsem v takovém skoro tranzu a vlastně to jako bych znovu psal. No a vzhledem k tomu, že spousta těch sonetů je psaná starším pánem pro mladou dívku v mém podání, no tak to je pro mě velice jednoduché. A kdy jste to psal? Nebo kdy jste to překládal? Bylo to konec 80. nebo rok 88, 89. Ano, v roce 88 už jsem to měl přeloženo a v 92. vyšlo první vydání. Ve svém volném čase předpokládám. Ve svém volném čase samozřejmě. Ale já jsem nepřekládal jenom Shakespeara, já jsem překládal i anglické romantiky, Byrona, Keatse, Shelleyho. Teďka během, počítám tak 2-3 měsíců, vyjde bibliofilské vydání mého překladu portugalských sonetů Elizabeth Barrett Browningové, všech 44 sonetů. Předvečer svátku svaté Anežky Keatse mám přeloženo. Překládal jsem z němčiny Heineho, Rilkeho a tak dále. To se skláním tedy. Vy jste se zmínil o tom, že jste vlastně vybral tenkrát poprvé ten 15. sonet, který je o čase samozřejmě, ale tam o čase a jeho toku, vlastně jich tam víc. Já mám, jestli to tak mohu říct, zamilovaný ten 60. A tak jsem si říkal, jsem vás požádal, jestli byste ho nemohl autorské čtení přečíst jako na závěr té naší besedy. Dobře, já to zkusím. Jak vlny, které k pobřeží se valí, tak minuty se ženou konci vstříc. Když jedna mizí, druhá spěchá zdáli a v postupu je nezastaví nic. Jen při zrození ve světlejší chvíli pak dospěješ a čímkoliv ses stal, už po sestupné dráze sláva pílí a čas ti bere, co ti kdysi dal. Čas mávnutím tě květů mládí zbaví a rozbrázdí i nejkrásnější líc. Lesk divů světa též jej nezastaví, vždyť jeho kose neunikne nic. Jen moje verše zachovat se snaží tvé půvaby vzdor jeho kruté paži. Já vám moc děkuji. Naším hostem byl naprosto viditelný pan doktor Miroslav Macek. Díky, nashledanou.